Česká literatura v době okupace. V letech 1939 až 1945 byl protektorát Čechy a Morava svědkem nejtragičtějšího období v české literatuře. Období, které následovalo po atentátu na Reinharda Heydricha, bylo charakterizováno zavedením staného práva, vyhlazením vesnic Lidice a Ležáky, deportací Židů do koncentračních táborů a uzavřením vysokých škol. Mnoho spisovatelů emigrovalo, včetně Emila Hostovského. Mnozí z nich také zahynuli v koncentračních táborech, jako Karel Poláček a Jaroslav Čapek, a mnozí nemohli svá díla publikovat. Hlavními znaky literatury v této době bylo uzavření redakcí časopisů a novin, uzavření divadel, změna tematiky. Autoři často psali pro děti, věnovali se historickým tématům a oslavovali slavné osobnosti, včetně poženy Němcové, Karla Hinka Máchy a Prahy jako matičky města a zavedení cenzury děl poezii se také objevovaly alegorie, které často popisovaly válku jako vleklou zimu a Němce jako šváby. Poezie v době okupace V této době několik význačných básníků odkazovalo na slavné osobnosti a období českých dějin. Mezi ně patřili František Halas, autor sbírek Ladění a naše paní Božena Němcová František Hrubín, autor Jobova noc a chléb z ocelí Jaroslav Seifert napsal Přilba hlíny a Světlem oděná. Jiří Orten jehož díla zahrnovala čítanka Jaro a Ohnice. Josef Čapek, který napsal básně z koncentračního tábora. Vladimír Holán, autor Havraním Brkem. Toto poezie se často obracela ke slavným osobnostem, historickým obdobím českých dějin, zejména husitství a jeho boji za svobodu a využívala alegorický styl. Mnoho autorů také psalo pro děti. Próza v době okupace První vlna válečné prózy, která vznikala těsně po válce, reflektovala potřebu vyjádřit osobní zkušenosti z války. Tyto příběhy často zahrnovaly nedostatečně rozpracovanou psychologii postav, jednoduché černobílé vidění světa, Češi jako hedinové a Němci jako padouši, špatná zakončení a jednoduché zápletky. V této době se prosadili autoři jako Jan Drda, Norbert Fried a Julius Fučík. Jan Drda byl synem dělníka a nalezenkyně, vychovávali ho prarodiče. Studoval na gymnáziu a nedokončil studia filologie na Karlově univerzitě. Později pracoval jako redaktor lidových novin a vstoupil do komunistické strany. Po roce 1948 byl pověřen cenzurou a některým autorům nepovolil publikovat. Postavil se proti invazi k varšavské smlouvy a zemřel při autonehodě. Napsal soubor povídek jako Němá barikáda, který zahrnoval Vyšší princip, Včelař, Lídač Dynamitu a Němou barikádu. Norbert Fried se narodil do rodiny obchodníka a byl vězněn v Terezíně, Osvětimi a Kauferingu během druhé světové války. Po válce pracoval jako kulturní ataše na Československém zastupitelském úřadě v Mexiku. Napsal Krabice živých, což byl příběh z koncentračního tábora, který zahrnoval krabici v kartotéce. Pokud bylo tam vaše jméno, znamenalo to, že žijete. Julius Fučík byl kontroverzní postavou, která se stala komunistickou ikonou. Již během studií na fakultě filozofie a umění vstoupil do komunistické strany Československa, KSČ a byl poprvé vězněn za šíření komunistických hesel. Později cestoval do Sovětského svazu a napsal knihu v Země, kde zítra znamená již včera. Za okupace byl členem protinacistického odboje a byl začen, mučen v Berlíně a popraven. Napsal reportáž psanou na opráce, která byla psána formu motáku a popisovala nacistické mučení a odboj. Jan Očenášek se narodil do rodiny Truhláře a po druhé světové válce se angažoval v ilegálním hnutí mládeže. Po válce pracoval jako exportní úředník a později byl tajemníkem svazu československých spisovatelů. Napsal knihy jako Romeo, Julie a Tma, když v ráji pršelo a občan Brych.